Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 15, začneme prvním cvičením. Prohlížím jednoduché zadání, je to procvičování, sčítání a odčítání desítek do stovky, ale pozor, jsou tam nějaké jednotky. Věřím vám, zvládnete to samostatně. Prosím, přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Takže 20, ale pozor, gramů plus 70 gramů rovná se. Ano, že je to 90, ale ne třeba sekund, kilogramů, ale hledáme gramy. Tak, podíváme se na to řešení. První sloupeček, to jsem teďka řekl. Další příklad. 90 litrů minus 70 litrů rovná se 20 litrů. 60 metrů minus 50 metrů rovná se 10 metrů. Tak, prostřední sloupeček. 30 kg plus 40 kg rovná se 70 kg. 50 hektolitrů minus 30 hektolitrů rovná se 20 hektolitrů. 20 cm plus 60 cm rovná se 80 cm. No a poslední sloupeček. 50 stupňů Celzia plus 30 stupňů Celzia rovná se 80 stupňů Celzia. 80 sekund minus 50 sekund rovná se 30 sekund. 10 minut plus 80 minut rovná se 90 minut. Všechno máte dobře spočítané, i správně napsané jednotky, nikdy jste nezapomněli. Chválím, perfektní, jdeme do dalšího cvičení.